Ahoj, Blacku, jak jde zatím cvičení? Učeče si všimli, že po posilování máte i herní cvičení pro hezčí den. Tak pojďte na to. Já jsem Max Munduch, trénuji za 2008 a dostal jsem od trenéru cvičení, který mám natočit. Tak se podívejte, co mám udělat. Let's go! All right. Když už jste viděli, co mám cvičit, tak se dívejte. Okay. Return to the Mac, get up, what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me, get up. First shot, come strut walking, a little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy yet. Glad, moonwalking, and this here is our party. My posse's been on rock.